Kapela Holky je opět pohromadě. Nikola a Katka už po dvou měsících po porodu pracují. Zastihli jsme je na natáčení nového singlu. A kolega Patrik Buňka musel chtě nechtě přibrat k práci reportéra i roli chůvy. Holky do studia přijeli přesně na čas. Petr s Helenou tady už na ně netrpělivě čekali. Holky sebou měly i malou Viktorii, dceru Nikol. Jo, povídám. Tady máte dudánka, kdyby něco. Tak jo, dík. Určuje směr a nový hvězdy dělá. Já výhodu mám. Já ho znám. Know-how. Jak se mi vidíte, natáčení nového singlu je někdy fuška s hlídáním malé Viktorky, ale jsme dneska pomohli i my. Bude to společný single Kontakty. Tohle je takový poporodní start. Holky ještě nikdy s nikým takto nespolupracovali. Spolupráci s Petrem a Helenou si nemohli vynachválit. Je zase říkal, s kým žijím se zná, i bez talentu, že se všechno zařídit dá. Dlouho jsme nebyli ve studiu, asi 3/4 roku mám pocit, takže práce je to hezká. Natáčení singlu bylo velmi příjemné, užívali si to doslova všichni, včetně malé Viktorie, která byla neskutečně hodná. Občas měla jen hlad a potřebovala přebalit. Všechny tři už jsme matky, už nám taky nabízeli, že se můžeme přejmenovat na matky. A kdy se můžete na nový singl od těchto krásných 4 dam a 1 pána těšit, měl by vyjít už koncem září. Navazovat na to bude určitě videoklip, navazovat na to bude křest, jak klipu, tak singlu. Patrik Buňka, Prima FTV.